Oni vidí jenom to, že jsi tmavý, ne to, že jsi slušný. No a já jsem řekla, že jsem Romka. No a všichni začali řvat fuj. Když tě někdo jako prostě týrá a tím pádem ti dává najevo pozornost, a nebo když vlastně jakoby tě ignoruje a ty přestáváš existovat. Don't play with that person. Stay away from that person. Ta prestižnost spočívá ne v tom, jak ta škola jako prostě učí, ale v tom, že tam nemá romské děcka. Takže prostě ze dne na den jsem přešel na jinou školu, na zvláštní. Chci se posunout dál, ale pořád tam je bariéra, ta zvláštní škola. Cigana natáčíte? Cigan? In times of insecurity and fear, it's very easy to play on a sense of identity, which gives people security. In times when there's insecurity, and that's maybe the worst form of identity politics. My se ptáme jako, jaký chceme být, k čemu máme směřovat. Because I am Roma, so I'm not able to do it. That's what they think. But you did do it in another language. I did. Teď ukáže tu lásku tým děťom a dá jim prostě tu šancu. Podepíšeme na tom dítěti. To, co zažije, tak se neseme vlastně jakoby do stáří. Kdo jsou ti učitelé, kteří jsou schopni vychovat a proměnit a probudit děti, které by jinak byly zapomenuté?